Ahojte, moje meno je Jakub Kráľovanský, práve sledujete kanál Trader 2.0 a dnes sa pozrieme na celkom zaujímavú tému, pretože v dnešnom videu nebudem sám, ale budem to mať hostia, a to konkrétne Pepu Tetka, ktorý u mňa vo videu ešte nebol. A téma bude veľmi aktuálna, pretože budeme rozoberať spor Ukrajina, Rusko, ale v podstate dá sa povedať aj tie ostatné štáty, tie západné štáty, ale nebudeme rozoberať samozrejme politiku, ale dopad najmä na Bitcoin a na kryptomeny. Takže ja to nejdem nejako zdržovať a zdravím tu nášho hostia. Pepo, ahoj. Díky za pozvání. Ďakujem aj ja veľmi pekne, že si prišiel. No a poďme teda na ten, dá sa povedať, rusko-ukrajinský spor a možno to postavenie Bitcoinu a celkovo v kryptomien v tomto spore. Ja to už naschvál rozlišujem, že nehovorím len kryptomeny, ale poviem Bitcoin a kryptomeny. Ako napríklad celkovo vnímaš zatiaľ ty ten Bitcoin v tomto spore? Myslím si, že Bitcoin funguje tak, jak má. Lidi můžou pomáhat, když se hroutí platební systémy. Lidi můžou mít pod kontrolou své peníze, když jim bankomaty přestanou vydávat jejich peníze. Lidi můžou provádět mezinárodní platební převody, i když ty mezinárodní platební systémy přestanou fungovat. Takže v tom Bitcoin funguje. Co je nějakého cenového vývoje týče, tak tam je jako vždy hrozně brzo cokoliv soudit, protože hodnotit Bitcoin na základě pár dní nebo pár týdnů nebo i klidně pár měsíců se vždycky ukázalo jako docela scestný. Ale poměrně mě i samotného taky překvapilo, že Bitcoin v podstatě nějak moc nereagoval tou cenou, že se ani nějak výrazně nepropadl, jako se začaly propadat nějaký tradiční investiční tituly, ani nějak zásadně nevyrostl. Viděli jsme, že zlato třeba šlo nahoru, takže tady v tom případě asi fakt platí Honey Badger doesn't care, alespoň prozatím. Mm-hmm. No a čo sa celkom ja teda bojím a čo tak visí vo vzduchu je, že množstvo štátov asi po tomto celom konflikte, asi nie ešte teraz, ale keď to celé skončí, to samozrejme my nevieme kedy, či to bude o týždeň, o mesiac, o rok, ale jednoducho, keď asi toto všetko skončí, tak dá sa povedať, že možno ten Bitcoin aj kryptomeny dostanú nejakú nálepku. A na jednu stranu môžu dostať pozitívnu nálepku, že viete čo, tak ten Bitcoin veľmi pomohol tej Ukrajine, že jednoducho vďaka tomu sa tam mohli posielať nejaké donaty, ale na druhej strane môže zase dostať nálepku, že ten Bitcoin vlastne pomohol aj tomu Rusku obísť možno tie sankcie a ten SWIFT. Myslíš si, že nejaká taká nálepka príde, alebo bojíš sa nejakej takej nálepky, že by to ten svet mohol zobrať zle? Že počujte, však my ak blokneme ten SWIFT, tak to už vlastne nemusí stačiť, pretože tu máme kryptomeny, lebo videli sme sa, že blokovanie SWIFTu není novinka, ale kedysi bol bloknutý Irán a Sýria kvôli jadrovým zbraniam. Čiže čo si o tej ako keby celkovej nálepke po tomto spore pre Bitcoin a kryptomeny myslíš ty? Jasne, nálepky prídou. Ti, kdo budou chtít nálepkovat, tak nálepkovat budou. Známe to z historie do roku 2013 Bitcoinu, že to jsou peníze drogových dealerů a ničeho ještě. A nebylo to až zas tak daleko od pravdy, protože skutečně největší objemy se tenkrát dělali na Silk Roadu. Zároveň Bitcoin měl nálepku toho, že to jsou takový gamblerský peníze, který zmizí s tím, když zmizí největší burza. Při pádu Mt. Gox se tady to samozřejmě hodně opakovalo. A teďka klidně může přijít nálepka toho, že Bitcoin je neekologický, že se s ním perou peníze, že se s ním financují prostě autoritativní režimy a tak dále. To není nic novýho, to jsme tady prostě měli už x let zpátky. A zase záleží na tom, jak moc kdo bude chtít poslouchat ty reální údaje. Když se podíváme třeba na ty transakce sloužící k nějakým nekalým účelům, tak podle Chainalysis je to asi 0,1% veškerých objemů ze všech kryptoměn, nejen Bitcoinu, takže u Bitcoinu je to ještě mnohem míň. A stejně tak, když se podíváme například teď na možnost obcházení sankcí s pomocí Bitcoinu, tak zjistíme, že je to v podstatě úplně nereálný, protože sankce, co reálně dělají, je, že zakazují firmám z určitých jurisdikcí, jako třeba ze Spojených států, obchodovat s firmama nebo s jedincema zase z jiných jurisdikcí, jako je třeba Irán nebo Rusko. A ty sankce nejsou postaveny tak, že nesmíte s nima obchodovat s pomocí dolarů. Ty jsou postaveny tak, nesmíte s nima mít prostě žádný obchodní vztahy. Takže pokud by ty firmy se snažily ty obchodní vztahy mít a zprostředkovávat to s pomocí Bitcoinu, tak už
tehdy jsou tak dalece za hranou, že je v podstatě úplně jedno, co k tomu používají, protože je prostě pozavírají nebo spokutují až do bankrotu. A zrovna použít Bitcoin k něčemu takovému by bylo docela hloupý. Pokud bych byl na straně někoho, kdo chce takhle porušovat sankce, tak bych to prostě dělal asi v hotovosti nebo v něčem, co nemá takovou traceabilitu, takovou analyzovatelnost, jako je Bitcoin. U Bitcoinu to samozřejmě vidíme prostě dnes a denně, že jsou právě firmy jako Chainalysis, která se zabývá tady tím rozkrýváním toho, co se kde děje. A ta myšlenka, že by prostě Bitcoin byl používaný k obcházení sankcí, je hrozně naivní a nerespektující to, jak to celý vlastně funguje a co ty firmy můžou a nemůžou. A toto si podľa mňa strašne veľa ľudí možno aj vo svete tých štátov neuvedomuje, že zase není to úplne ľahké. A teda ako hovorí, že ak by napríklad tie niektoré firmy aj to obišli, tak na tom blockchaine to je a dá sa napríklad tie firmy spätne postihovať, čiže není to také úplne čisté. A to by som to ešte možno tak zdôraznil. No a pre Bitcoin je to možno celkom aj dobrý marketing, hej, v úvodzovkách, že ide naozaj ten Bitcoin do popredia, že množstvo aj tých ruských občanov si o tom začalo študovať, aj celkovo vo svete sa o tom začalo viac hovoriť, čak keď vypneme SWIFT, tak môže tam byť ten Bitcoin. A čo to môže pre ten Bitcoin znamenať do budúcna vlastne, že teraz aj vďaka Bohu, že aj tejto situácii sa dá sa povedať, v jednej veľkej vlne strašne veľa ľudí o tom dozvie, že niečo také existuje a takúto má funkciu, lebo napríklad ja, ty a rôzni ľudia hovoríme o tom, že naozaj keď raz príde ten run na banky, keď raz príde nejaká kríza, keď raz príde nejaký konflikt, tak vlastne všetko to, čo sme tu v úvodzovkách možno nejako strašili a hovorili, tak sa teraz stalo. Málo kto to počúval, myslel si, že ako keď sa to nikdy nám nemôže stať, no a vlastne teraz sa to stalo a to, čo sa tu dlhé roky v tej kryptokomunite hovorilo, že nemôžete sa spoliehať na banky a že buďte svojou vlastnou bankou, to tu teraz máme. A môže to byť naozaj podľa mňa taká veľká edukačná vlna. Ako by si to ty bral do budúcna? Určite, naprosto s tebou souhlasím a myslím si, že letošek, v podstate první dva měsíce letošního roku toho udělali pro Bitcoin asi víc než posledních pět let, když beru jakoby reputační progres, ne technologický, protože jsme nejdřív viděli, že v západním světě nejsou tvoje peníze tvoje peníze. Viděli jsme to v Kanadě, kdy za prostou účast na mírumilovném protestu nebo podporu toho protestu člověk mohl dostat zmrazený bankovní účty a spoustu dalších obstrukcí a jediný, co v tom případě potom fungovalo, byl Bitcoin. A vidíme to teďka i zase v tom východním světě, že například lidi, kteří teďka utíkají před Putinovým režimem a před tím, aby je nabrali nuceně do armády, tak utíkají třeba do Gruzie a nic jim tam nefunguje. Nedostanou se tam ke svým platebním účtům, nefungují jim platební karty. Jsou to takový vedlejší oběti právě těch plošných sankcí. A jediný, co jim v takovém případě potom funguje, je Bitcoin. A tam Bitcoin na tady té úrovni funguje spokojivě a ono to možná působí trošku paradoxně, že Bitcoin je použitelný k těm k obcházení sankcí, ale je použitelný pro běžní lidi k tomu, aby si udrželi styk se svýma penězma, protože normální lidi, jako malí lidi, ne právnické osoby, ale fyzické osoby, které nemají jako miliardy dolarů, ale tisíce dolarů, můžou fungovat v tom non-KYC režimu, v peer-to-peer režimu, kdy směňují rovnou za cash. A na tady té úrovni to funguje. Nefunguje to samozřejmě na úrovni, kdyby Gazprom chtěl prodávat ropu za miliardu dolarů. To prostě nikdo nebude dělat v cashi za Bitcoin. To je prostě sci-fi. Takže, jak jsem říkal na začátku, Bitcoin nesklamal, Bitcoin funguje tak, jak má. A s tím souvisí i to, že nefunguje dost dobře pro státy a pro jako na státy napojené korporace, jako jsou prostě ty velký sankcionovaný konglomeráty, oligarchové a tak dále. A reputačně pro Bitcoin je tohle hrozně velký. Pokud samozřejmě budou chtít ti kritici Bitcoinu jako slyšet tu skutečnost, to jak to skutečně je v tom světě. Ne jenom jako nálepkovat a očerňovat. Čiže
Zhodneme sa naozaj na tom, že vlastne ten Bitcoin zažíva obrovskú vlnu edukácie na celom svete. No a s tým samozrejme prichádza aj vlna, že môžeme očakávať na základe toho aj nejaké regulácie. Vieš napríklad ty o nejakých reguláciách, ktoré možno ešte nie sú tak nejako na povrchu známe, ale vieš, že sa nejako pripravujú, chystajú, alebo očakávaš ty nejaké kolo regulácií po tomto všetkom, ktoré môžu prísť? No obecně všude jsou tendence co nejvíc zavádět KYC AML compliance, to znamená identifikace, opatření proti praní špinavých peněz, což dost často znamená, že lidi musí dodávat veškeré osobní údaje institucím, ze kterých to dříve nebo později nějakým způsobem líkne, ať už záměrně různým daňovým úřadům, policii, nebo nezáměrně hackerům. Což je jeden velký problém. Další oblast, co je taková, a to jsme viděli v Rusku předtím, než zaútočilo právě na Ukrajinu, že tam padl návrh, že běžní lidi by nemohli držet víc než asi ekvivalent 600 dolarů v Bitcoinu, potažmo v kryptoměnách. A pokud by chtěli držet víc, tak musí jenom přes banky a specializované instituce a v zásadě by to nesměli držet jako self-custody. Musí si registrovat své peněženky za cenu velkých pokut, pokud by to neudělali. A tady to vidíme vesměs všude po světě. Vidíme to v Americe, vidíme to v Evropě, vidíme to i na východě, že je snaha všechny bitcoinery a držitele kryptoměn identifikovat a pokud možno je zbavit té možnosti držet si vlastní klíče a nechat je to držet jenom na nějakých burzách a institucích, odkud to půjde jednoduše kontrolovat, cenzurovat, zdaňovat, konfiskovat. Mm-hmm. Teraz sa vrátime možno ešte tak do minulého roka, že mali sme tu, nie možno tri, tak teraz sa možno vrátime ešte do minulého roka, kde sme mali také možno hlavné trendy, dosť sa hovorilo o schvaľovaní Bitcoin ETF, dosť sa hovorilo o tom, že niektoré štáty budú napríklad nasledovať Salvador a Bitcoin tam bude, dá sa povedať, oficiálna mena. Dosť sa hovoril napríklad o ťažbe, ako tá ťažba je čím ďalej viac ekologická, ako sa vlastne decentralizovala viac a viac po svete. A potom zrazu prišiel tento konflikt. Myslíš si, že z tých hlavných tém, alebo aj z týchto tém, ktoré som teraz povedal, je niečo z toho ohrozené, že ten konflikt to môže ohroziť tak, že napríklad teraz si tie banky povedia, že tak ETF-ko nebude, lebo nám ten Bitcoin ukázal nejakú novú tvár. Čiže myslíš si, že niečo z toho, čo bolo predtým rozbehnuté, sa týmto konfliktom nejako mení? To si myslím, že ani do určitý míry ne, respektive zatím je asi těžko říct. Bude dost záležet na tom, jestli se západní politici rozhodnou přidat Bitcoinu nálepku toho, že to nějakým způsobem právě pomáhá obcházet sankce, ačkoliv to vůbec není založený na realitě, ale stejně tak na realitě není založená ta myšlenka, že Bitcoin je neekologický. Nick Carter a spousta dalších komentátorů dlouhodobě píše studie a komentuje, že Bitcoin naopak dost motivuje ekologičtěji a efektivněji využívat energetické zdroje. Takže to, že nějaká nálepka není v souladu s realitou, jak si netrápí ty, kdo nálepkují. Co se týče ETF, to si myslím, že asi ohrožený vůbec není. Tam jako ty důvody, proč nebylo schválený ETF v Americe, to spotový ETF byly tak jako stojící na vodě už dlouhodobě. Tam prostě ta vůle schválit ETF očividně zřejmě velká není, ale na druhou stranu Američani mohli používat kanadský ETF, mohli používat Grayscale a tak dále. Co se přijetí Bitcoinu jako zákonního platidla v jiných zemích týče, tam si myslím, že to taky nemusí až zas tak ovlivňovat to rozhodnutí, protože ta další země, která přijme Bitcoin jako zákonný platidlo, bude zase z oblasti Latinské Ameriky, možná Afriky. A myslím si, že pro ně je ten konflikt tak daleko a tak jako pro ně politicky nezajímavý, že to nehraje roli v tom, jestli se rozhodnou to přijmout nebo ne. Myslím, co byly ty další oblasti. Každopádně je to spíš zase PR hra, obdobně jako to bylo s těžbou, s koncentrací těžby v Číně, s ekologičností těžby.
lidi jako my to budeme muset vyvracet, vracet prostě to veřejné mínění na stranu reality. Ti naši oponenti se budou snažit prostě dávat ty podpásovky a není to nic, jako, co by tady už nebylo. Áno, to treba uznať, že zatiaľ vždycky, keď bol nejaký problém, tak nejaký veľký problém, tak ten Bitcoin ukázal, že vlastne tie obavy boli neopodstatnené. A ja som napríklad z hodou okolností minulý týždeň videl nejaký obrázok, ktorý bol z roku 2019 alebo 2020, že v roku 2022 Bitcoin spotrebuje viac energie ako niektor, neviem koľko štátov a proste bol to naozaj úplný nezmysel, že nič sa také nestalo. A takisto sme videli, že napríklad čo sa týka poplatkov, tak už v 2017 sa hovorilo, že keď ten Bitcoin pôjde vyššie, tak tá sieť bude zahltená, že budú extrémne poplatky. To vidíme, že sa tiež nestalo a máme tu Lightning Network. Takže naozaj zatiaľ každý problém sa vyriešil a sú možno nejaké dopady celého tohto konfliktu na ten Bitcoin alebo celkovo ten kryptoekosystém, ktoré sa zatiaľ moc nejako nehovoria alebo nie sú zatiaľ nejako až tak marketingovo podané, ale sú podľa teba, alebo takto sa spýtam, sú podľa teba nejaké dopady z tohto konfliktu, ktoré budú mať nejaký vplyv na Bitcoin alebo kryptomeny, ale zatiaľ nie sú až tak známe, alebo sa o nich až tak nehovorí? Myslím si, že ten hlavní dopad bude další narušení důvěry ve fiat, v ty stávající platební systémy a to jak z hlediska uchovatele hodnoty, protože tady ten konflikt přispěje k tomu, že se skutku poroste. Máme tady takovou dokonalou inflační bouři, kdy se dva roky netiskly peníze a teďka k tomu přijde ještě nabídkový šok, kdy prostě komodit bude míň a promítne se to do všeho. Vidíme to na tom nehorázném růstu cen energií za poslední dva týdny, který jenom navázal na to, že rostly už dříve. Takže ty dosavadní peníze začnou ztrácet kredibilitu jak v oblasti uchovatele hodnoty. K tomu zároveň přispěje to, že ECB a Fed podle mě budou mít dost dobrou záminku nezvyšovat sazby letos, protože se budou snažit stimulovat ekonomiku nadále během konfliktu, takže inflace bude ještě vyšší. A zároveň začneme taky sledovat to, že peníze jako prostředek směny přestávají fungovat právě i v tom západním prostoru. Oni nefungovali dost dobře jako v Latinské Americe, v Africe už doteď, ale my jsme pořád byli zvyklí na to, že můžeme provádět mezinárodní platební, že naše peníze v bance jsou skutečně naše, že nám nikdo neumí výběry z bankomatů najednou a nehrozí se bankranem a tak. A najednou jsme to viděli v Kanadě, do určitý míry jsme to viděli i v České republice, když se do problému dostal Sberbank. A tady to v lidech podle mě začne trošku jako nahledávat tu důvěru ve státní peníze a vedle toho tady pořád stojí ten narrativ Bitcoinu, že to jsou ty globální nestátní peníze, které jsou necenzurovatelné, které mají peněžní politiku, měnovou politiku úplně opačnou k tomu fiatu a fungují dlouhodobě uspokojivě jako uchovatel hodnoty a krátkodobě jako prostředek směny, zejména když člověk používá Lightning Network. Tu jsem dal ještě možná takovou poslední otázku, že je podle teba možné, že právě tato situace urychlí nejaký vývoj toho procesu tých digitálnych mien, napríklad digitálny rubel, digitálne euro a dokonca už aj Fed, neviem, či minulý mesiac povedal sám Jerome Powell, že dolár nemusí byť jedna rezervná mena. Samozrejme, my nevieme, či tým narážal na Bitcoin alebo na nejaký digitálny dolár alebo na nejakú inú menu, ale myslí si, že to urýchli ten celý proces, že sa pôjde práve do digitálneho rublu a podobných kryptomien v úvodzovkách? Myslím si, že jo. Ono to k tomu spělo už ty poslední dva roky a více než samotný konflikt k tomu asi přispěje právě ta rostoucí inflace a snaha s tím něco udělat, alespoň na oko a nějaká zásadnější rádoby měnová reforma v podobě zavedení tady těch státních shitcoinů bude to, čím se to asi bude záplatovat. Ono se reálně nic nezmění, spíš se to ještě zhorší. Měnová politika nebude utaženější s tím, když vznikne digitální euro, digitální dolar. Spíš naopak lze očekávat, že potom přijdou nějaký helikoptérový peníze a tak dále. A jo, očekávám, že letos a příští rok pravděpodobně uvidíme nějaké
v testovací fáze tady těch systémů a že během pár let to tady budeme mít na dobro, možná i za doprovodu rušení hotovosti nebo dalšího omezování hotovosti. Je možno ešte niečo k tejto téme, čo by si rád povedal, spomenul, alebo na čo by si možno upriamil pozornosť? Jako vždycky, nedržte se nic na burzách, používejte hardwareové peněženky, jako je Český Trezor, plně open source peněženka. Naučte se prostě s Bitcoinem pracovat, držte si vlastní klíče, naučte se pracovat s Lightning Network, protože ono teďka to vypadá, že máme téměř nulový poplatky na on-chainu, ale to se může rapidně změnit, pokud právě čím dál tím víc lidí začne objevovat Bitcoin, tak to může být docela zahlcený. Takže mít otevřený nějaký lightning kanály je vždycky dobrý. A do your own research, jak se říká, studujte Bitcoin. Nebuďte depresivní, nebuďte pesimističtí, ale buďte realisti. A ten realismus spočívá v tom, že státy nás nezachrání. Ja si myslím, že aj toto video by mohlo dodať trochu optimizmu celkovo ľuďom, lebo naozaj si tu celkom pekne odpovedal možno na tie hrozby alebo toho, čo sa tí ľudia báli, že by mohlo prísť práve možno tie sankcie a podobne. Takisto tá cena reaguje veľmi dobre. Ono je to asi spôsobené tým, že už predtým tá cena dlhšie padala niekoľko mesiacov vlastne od októbra či novembra, takže teraz už to možno taký šok nebol. Ale aj tu nám vlastne ukázalo, že možno ešte taká posledná otázka, čo je pre mňa strašne smiešne, že Bitcoinu sa vyčíta, že je extrémne volatilný, ale keď sa akože pozrieme teraz na ten trh, tak je volatilné, že úplne všetko. Ropa, zemný plyn, nikel, akože extrémne vyleteli, dajme tomu aj to zlato, ale potom sme to mali zase extrémne prepady, Gazprom, Sberbank, čiže aj toto, aj dnešná vlastne inflácia v USA okolo 7,9, v Českej republike dokonca 11%, čiže už aj toto, že ten Bitcoin, a vieš čo, to je veľmi volatilné, to není pre mňa, tak už aj toto sa ako keby búra. Čo na to povieš ty? No, celý svět je volatilní. My, jaksi, jako stabilita v té komplexní společnosti, miliard lidí, kteří spolu nějakým způsobem interagují a do toho ty státy a centrální banky pořád sypou nějaký písek, tak to je dost naivní představa, že prostě můžeme mít nějakou stabilitu. Lidi, kteří se zabývají investicemi a chápou složený úročení, chápou negativní dopad dlouhodobé inflace, tak ty tady na to upozorňovali dlouhodobě, že stabilita toho, že má člověk peníze v bance a stabilně mu to ztrácí hodnotu, to je jako cesta do hrobu. Takže jo, všechno má svoje rizika, ale riziko má právě i držet ty státní peníze a důvěřit, že to tady třeba za 20 let ještě bude, nebo že to bude mít vůbec nějakou hodnotu. Takže, jak říkám, u Bitcoinu já to beru jako dlouhodobý úspory, kde si prostě musím kontrolovat svoje vlastní klíče, mít to dobře zálohovaný, ale zároveň to mám jako tak nastudovaný, včetně prostě historie podstaty peněz a tak, že mě nějaký propad o 50% a víc nerozhodí, protože za prvý to mám nastavený tak, abych nemusel v tu dobu prodávat. A za druhý vím, že jako lepšího dlouhodobého uchovatele hodnoty tady vlastně není. Protože s Bitcoinem, když teďka se seberu a odejdu do Jižní Ameriky, tak nebudu muset řešit, jestli to tam někdo koupí nebo ne, protože ten trh je globální a je likvidní, což se nedá říct o třeba ruských akcích nebo penězích v běloruské bance nebo nemovitosti někde na Ukrajině. Jsou to příklady, ale ještě třeba před dvěma měsíci by to extrémní příklady nebyly. Prostě vidíme, že ten svět bohužel volatilní je a nástroje, které se můžou zdát krátkodobě volatilní, naopak dlouhodobě můžou fungovat jako ty nejstabilnější. Dobře, teraz se trochu vidím, že na obraze pokazila kamera, ale tak všetky otázky, čo som chcel, tak som zodpovedal. Čiže ja ti ďakujem veľmi pekne za čas, že si si našiel čas a prišiel do tohto videa. Myslím si, že to dodalo naozaj veľkú dávku optimizmu do budúceho obdobia, týždňov a mesiacov pre všetkých bitcoinerov. No, to by bolo do mňa všetko, takže ja ti ďakujem za pozornosť a hádam sa vidíme aj niekedy na budúce. Skvelé, ďakujem a budem sa tešiť.